Čus, já jsem zpět s novým videem a dneska to bude trošku něco jiného, než na co jste ode mě normálně zvyklí. Příští týden se chystám na takovou bikepackingovou tour. Bikepacking je v podstatě cestování na kole, kdy člověk si veze všechny potřebné věci sebou. No a já jsem se rozhodl zajít za svým kamarádem Kubou Dvorským, který s tímhle s tím má spoustu zkušeností, má dokonce svůj krámek na Žižkově, takže půjdu za ním a vyptám se ho na všechny věci, jak se na to připravit a bude to takový návod, jak na bikepacking vlastně. Zdrav. Vítej, palečku. A tak možná na začátek bylo dobrý říct nějaký cesty, které máš za sebou, protože vím, že toho máš na to spoustu, že si toho spoustu už objel, tak aby všichni věděli, s kým máme tu čest. Ale poprvé jsem jel někdy před 14 lety z Istanbulu do Prahy. To byla nějaká 3týdenní cesta, projeli jsme taky Maroko, pobřeží Španělska, Island. Naposled jsme byli 2 měsíce na cestě, jsme se snažili dostat do Japonska, kvůli koroně se nám zavřeli hranice v Azerbajdžánu. No tak jo, tak já myslím, že jsem přesvědčený o tom, že budeš ideální člověk, který nám poradí, jaký věci si na ten bikepacking vzít, jak se připravit a celkově nám to nějak přiblížit. Tak jo, dobrý. A tak asi možná nějaká nejdůležitější věc je, jaký kolo si vlastně na takový bikepacking vlastně vybrat. Nebo co je na to nejlepší? Řekl bych, že nejlepší je to kolo, který máš, na který jsi zvyklý, ale kdyby jsi vybíral, kdyby jsi měl ten luxus výběru, tak bych řekl, že gravel je nejlepší, protože je to takový střed dvou světů, je to rychlejší než horský kolo, ale zároveň, když ho naložíš, tak je pohodlnější než silniční kolo. Takže v zásadě ujedeš na něm víc než na horském kole, ale nenatrápíš se, nebo je to tak kostrbatý jako na silničním kole. Teď mě napadá, co jsou takové věci, které by člověk třeba mohl zapomenout, ale jsou opravdu důležitý pro takový bikepacking. Ale je pár věcí, které si nebereš na nějaké další výjížďky, ale na bikepacking si určitě chceš vzít. První věc, bez které já bych na bikepacking nejel, je nějaký kompaktní zámek. Protože budeš si ti nakoupit, takže musel nechat kolo před obchodem, v okolo určitě přijít nechceš. Takže rozhodně bych bral zámek. Další věc je nějaký zdroj ohně, zapalovač, funkční zapalovač ideálně, protože ne, že bys si musel rozdělávat oheň, ale chceš ho mít u sebe. A další, budeš mít velkou spotřebu vody, nejenom na kole, kde určitě bych bral 2 bidony, ale i potom na večer. Když se blížíš ke kempu, tak si napustíš takže nějakou skládací prostě lahev nebo něco, napustíš si vodu, aby si mohl vyčistit zuby, udělat si polívku, cokoliv a aby se ráno zase nevýžděl bez vody. Takže tyhle 3 věci bych si určitě vzal vždycky a bez tak bych nevýžděl. Jasně, super. Takže když vyrážíš na takovouhle, řekněme, týdenní cestu během léta, tak jaký tašky si teda vezeš, kam ty věci dáváš? Hele, vezu si něco na řídítkách, já vozím takovou bikepackingovou brašnu, nepotřebuješ mít bikepackingovou brašnu, stačí ti buď obyčejný drybag nebo obal od spacáku, takže předek spaní, oblečení na spaní, spacák, potom vzadu podsedlovka, to je asi první věc, o který bych investoval, pořádná voděodolná podsedlovka, do toho si dáš oblečení. Takže všechno oblečení na týden se prostě vejdeš v pohodě do těchhle 14 litrů. A potom na představci chceš mít takovou malou brašnu, ve které máš snacky, powerbanku, takový ty snadno přístupné věci, které chceš mít přístupný za jízdy. Jasný. No ale vlastně ty jsi mi říkal, že vlastně takový nejzásadnější věc na tom bikepackingu je vlastně vzít si těch věcí co nejméně v podstatě, jenom to, co opravdu potřebuješ, takže v podstatě předpokládám, že tyhle tašky ti na to všechny stačí, ne? Na takovouhle spíš kratší cestu. Ale určitě, tohle z toho, většina těch zadních brašen má 14 litrů, což ti na týden 100% stačí. Podle mě chceš přijet domů, vrátit se a když vybaluješ věci, zjistíš, že si všechno použil a že ti zároveň nic nechybělo, takovýhle trip je ideální. Jasně, rozumím. Nakousli jsme nějak to spaní, tak co si teda na spaní sebou vezeš takhle?
Ten, když jedu v létě, tak si určitě beru spacák, většinou si neberu stan. To znamená letní spacák, malý, kompaktní, beru si nafukovací karimatku, celtu, nafukovací polštář. To je to, co vezuje. Někdo vozí hamaku, ale mě to nevyhovuje, takže já beru tyhle věci. Mm-hmm. A všechno tohle, co si teda vezeš na těch řídítkách? Tohle, co si vezu na řídítkách, společně s oblečením na spaní. Na takovýhle cestě je určitě důležitý pořešit si nějaké jídlo, tak jak máš tohle vyřešený a vezeš si sebou třeba nějaký vařič nebo něco takového? Já si vařič vozím, nemyslím si, že to je úplně potřeba, určitě se obejdeš i bez něj, ale já to mám rád, když máš hotový den, odjel jsi z kilometry, který si chtěl, tak já si rád uvařím, vaří si něco teplýho, je to příjemný, určitě to víš sám ze svý zkušenosti. Jasně, když jsme jeli spolu, tak vím, že přes den jsme prostě jedli v Sámošce, nebo si zastavíš třeba nějaký jídlo v restauraci, ale večer je to fakt příjemný, když si můžeš uvařit to teplý, že jo, po celém tom dni, takže. Jasně tak. Takže já vozím takovýhle setup, tohle je moje kuchyňka, takový talíř, vozím nůž, vozím e-shoes, kterým si vezu zase skládací hrnek, potom takovýhle plynový vařič, benzínový vařič, anebo dřívkáč. Dřív jsem vozil i plynový vařiče, ale poslední dobou si pohrávám právě s těma dřívkáčema. Funguje to takhle, dáš do toho třísky, fakt malý kousky dřeva, zapálíš to, položíš na to e-shoes a vlastně ten airflow ti to hřeje. Funguje to docela dobře. To je super, to jsem ještě neviděl, vypadá to parádně. A co bys doporučil za takový klasický bikepackingový jídlo třeba? Ale určitě základ, který vydržíš pár dnů, než se ti jako zhnusí, je kuskus s tuňákem. Tuňák v plechovce vydrží všechno a kuskus je dobrý v tom, že stačí horká voda, vařící voda a jenom ho zaleješ, nemusíš ho na rozdíl od těstovy, nemusíš ho vařit, takže určitě to. Potom se dají nějaký jako rychlovarný nebo rychlovařící těstoviny a udělat takový mac and cheese. Mm-hmm. Sýr v obalu ti jaký vydrží všechno, takže kuskus tu nějakém a mac and cheese jsou takový dva go-to recepty. No a na závěr mě zajímá vlastně, jak si vůbec plánuješ takovou cestu, kam pojedeš? Kam pojedu, tak to místo mě musí zajímat. Jo. Jedu někam, kde mě to láká, takže nemusí to být vůbec spojený s cyklistikou, ale jsou to kolikrát nějaký sny, že člověk se chce podívat na Island, tak to spojí s kolem. Mm-hmm. To je vlastně základ, to je ta první myšlenka. Potom pokračuješ nějakým plánováním trasy, takže víš, na kolik to máš dnů, rozdělíš si to na kilometry a naplánuješ si jako přibližnou trasu. K tomu já používám mapy CZ, ty mají super udělané mapy, ta outdoorová mapa je dobrá. Potom na pár místech, kde se třeba člověk není jistý, jak ten úsek bude vypadat, tak tam je dobrý se podívat na Google Street View, který už je jako skoro všude v dnešní době. No a jak potom plánuješ ty konkrétní dny, ty jednotlivý dny? Vím, že je to trošku takový freestyle, a vlastně to je i taková ta krása toho bikepackingu, že úplně nevíš, kde přesně budeš spát, kde skončíš. Ale vždycky je dobrý mít možnosti, takže ráno si určím, kolik chci ujet kilometrů a potom v nějakém rozmezí, dejme tomu 40 kilometrů, 20 plus, 20 minus, si hledám nějaký zelený plochy, kde by šlo spát, nebo nějaký vodní zdroje, takže kouknu na mapu, dobrý je si zjistit, kde bude jako poslední, třeba vesnice, nebo poslední místo, kde si doplníš zásoby a potom mít nějaký možnosti, jo, víš, že tam bude voda. Tam třeba to bude hezký vody, ale zase tam budou komáře a tak dále. Jasný, super. Tak já myslím, že to je asi všechno. Já myslím, že to bylo docela vyčerpávající. Díky za info. A se budu těšit, že budu zase někde jako svezen. Super, ale tak hele, dík. Čus. OK, tak to je teda pro dnešek všechno. Já doufám, že vám to přineslo nějaký nový informace. Já v podstatě za sebou mám jednu takovouhle bikepackingovou cestu a musím říct, že to bylo úplně skvělý. Takže těším se, že příští týden vyrazím. V podstatě kvůli tomu mému úrazu klíční kosti, tak zatím jsem nic jiného nemohl moc jezdit. Teďka už jezdím trochu na gravelu, takže tohle je teďka pro mě ideální. Takže myslím si, že příští video by mělo být právě z toho bikepackingu a doufám, že vás to bude bavit. Tak jo, hele, to už je úplně všechno, mějte se pěkně a čus!